Ahoj, děti, podíváme se na stranu 22. Je nadepsána opakování převody jednotek, jednotky délky. Dívám se na úvodní žlutý rámeček. Zde je napsáno: V desítkové soustavě tvoří 10 nižších jednotek, jednotku vyšší. Při převodech mezi jednotkami se rozměry násobí nebo dělí. Deseti stem tisícem, deseti tisícem. A dívám se na druhý žlutý rámeček, jednotky délky. Milimetr, centimetr, decimetr, metr, kilometr jsou základní jednotky délky a vidím zde jednotlivé převodní vztahy. My je použijeme a protože tohle je opakování, tak si to nejdříve zopakujete sami. Přerušte si video, zkuste převést jednotky a za chvíli se podíváme na správné řešení. Tak jdeme na to. Jdeme to zkontrolovat, ale vememe si nejdříve k tomu tuhle tu tabulku, abychom si ji připomněli. Vidím zde 26 decimetrů. Sem zde. Převádím na centimetry. Ty jsou tady. Decimetry jsou více vpravo, je to jednotka, která je delší než centimetry, takže když převádím na centimetry, tak převádím na kratší jednotku a tady vidím na desetkrát kratší jednotku, čili to jich bude desetkrát více, násobím deseti, 260. 26 násobit 10 znamená přidat 0. 800 cm jsem zde, převádím na decimetry. O zase obráceně. Decimetry jsou kratší jednotka, bude jich méně. Kolikrát? 10krát vydělím 10, 80. 300 decimetrů rovná se centimetrů násobím 10. Tam by, tady bylo 30, já už jsem říkal výsledek. Už jsem přemýšlel do, dopředu. 30 mm tady převádím na centimetry, čili je to delší jednotka, bude jich méně, bude jich 10x méně. Takže 3 cm. 60 cm, tady převádím na milimetry, těch bude 10 krát více, jsou kratší, 600. 400 mm na centimetry, 40 cm. Tak to byl úvod a teď se podíváme dolů. Metry převádím na decimetry, takže násobím 10. 400 decimetrů, decimetry na metry 5 metrů, metry na decimetry 8000 decimetrů, metry na decimetry 6500 decimetry na centimetry 3400 a centimetry na milimetry 300. Tak tabulku dáme pryč, podíváme se na řešení, zkontrolujeme, takže jsme si připomněli základní převody jednotek délky.